Máme tady nejlepšího hráče domácí, Honzu Hněvkovskýho. Honzo, prosím tě, jak bys si zhodnotil atmosféru dnešního utkání? Tak já si myslím, že byla výborná, že se tady sešlo docela dost diváků na naše poměry a že i fanděli, takže si myslím, že atmosféra fakt dobrá, ale přičinil se o to určitě fanouci Futureu, kteří o sobě dali vědět, zvlášť jsme dostali gól na 3-3. Dobře, a můžeš mi prosím tě říct, jak se stane, že dáš za zápas takhle 4 góly, nebo vůbec vybavuješ si někdy, když jsi takhle řádil naposledy? Tak abych se přiznal, tak ty 4 góly asi ne, ten první zápas s Otrokovicema jsem dal 3, ale 4 góly, to bylo v první lize. A bylo to za Bohemku asi před 5 lety v první lize v Ostravě proti Hrabový. Tam jsem dal 4 góly. Jirko, mohl bys si nám prosím tě říct, jestli probíhala na Future nějaká speciální příprava? Jenom krátce před zápasem na pátečním tréninku jsme si řekli, co Future hraje a dělali jsme to půl hodinky, jinak jsme se soustředili hlavně na vlastní bránění. Myslím si, že to bylo vidět, že jsme se snažili hrát hodně u sebe, hodně ne ze zadu, ale spolehlivě do obrany, blokovat střelby a to nám naštěstí vyšlo. Díky. A jaký byl podle tebe klíčový moment zápasu? První, co mohlo být klíčový moment, je to, když jsme se dostali nesmyslně gol v naší přesilovce 5-3. Ale to je ohraná písnička a myslím si, že pak dneska rozhodlo bojovnost Honzy Hněvkovskýho i bojovnost všech ostatních kluků. Jinak si myslím, že ten zápas, kdybychom nedostali ten gol v přesilovce 5-3, tak bychom ho dovedli do stavu 5-6-1. Ox Dog.